29 let, 186 cm, 88 kg. Tiger Team, jeho trenér Michal Hořejší, Láďa Rybníček, 10 zápasů v taekwondo, 10 zápasů v grapplingu. Je to podnikatel, vlastní palačinkárnu MC Krepa and Craft. Jeho moto, tak sny je třeba si plnit. Máte pozvání. Na poslední chvíli, Tomáš Bláha! Tedy od palačinek až do klece. 24 let, 184 cm, 86 kg. Fighters Bulls. Jeho trenér Petr Beran, Mario Lompard, má 3 zápasy v MMA. Jeho moto, jít dopředu a nekoukat dozadu. Známá tvář Street Fighter z loňského roku. Alex Veres! Dám tedy i pozor u Alexe, protože je on přípravu obsahoval u Ivana Buchingera. Klobouk dolů. Ivan Buchinger to... No, klobouk dolů před Tomášem Bláhou, že tedy vzal zápas pár hodin před turnajem. Hezký zadní low kick z úvodu. Zároveň tady důležité zmínit, že jsme se posunuli o několik... Ale tady tenhle ten kop, no. I když podklouzl, tak Tomáš tam škrtnul. Škrtnul v obličej Alexe. Je znát to taekwondo, které za Tomášem tedy je, ten jeho background. A rozhodně to není nic příjemného, když tohle letí proti tobě. To určitě ne, no. A jen jsem chtěl tedy říct, že vlastně jsme ve váze 90 kg. Takže jdou oba... Na přední, zadní. Alex zase vrací low kickem. A ten tam skutečně byl cítit, to jako dopadlo na to lítko. Zase low kick za low kick. Low kick, ano. Tomáš tady hezky dal přední zadní a tady si přebral zoupeře, drží ho u klece. To vypadá, že má asi tvrdé štamgasty v té palačinkárně, protože se toho nebojí. Tady se možná snaží spojit ruce do takové gilotiny, kterou kdyby chytnul, tak by mohl zády natlačit a uškrtit Alexe Voklec. Tuhle tu techniku používá rád David Vyvážel, ale už to opustil a krásná prava. Ustoupil si. Takový ten takzvaný špinavý box, který tady fungoval. No a Alex tá za kratší provaz. V tomhletom prvním kole. Vypadá to, že se to na chvíličku sklidnilo toho úvodu. Ale další pokus o otočku a Tomáš Bláha, no, klobouk dolů, 4 hodiny před zápasem vzít zápas a teď předvádět takhle skvělý výkon. Je vidět tedy, že je skutečně pořád ve formě a že nejde nepřipraven do zápasu. Ale tady dostal pozor, tady dostal hezkou zadní od Alexe. Hezký takedown, natlačil soupeře a hází Alexe pod sebe. A tady půl minuty do konce. Alex tady z toho sideu drží gilotinu. Drží, ale má ji tam chycenou přes ruku, což samozřejmě... A můžeme vidět, že Tomáš zkušeně si ho připíchl tím kolenem. No ale není to úplně příjemné Tomášovi, ale teď už si vyndal tu ruku. Vyndal ruku. A tady z této boční pozice ta gilotina nebude ohrožovat. Tak a máme za sebou... A naopak, Bláha leze do plného mountu. Uvidíme ambar na závěr. A je to. Ne, nedotáhl to do konce. Tak můžeme začít. A začínáme low kickem, který... Tam zabolel, bylo vidět, že to cítil ten Alex. Tak já si jenom říkám, co nám ten Tomáš zatajil, protože se předvádí skutečně jako skvěle. No a další tvrdý. A byl cítit. A tady už se to ozývá, protože... Těch pár tvrdých low kicků tam dorazilo a Alex evidentně
ta noha už mu říká ne, tohle mě bolí. Ale tady zase pozor, Alex hezky chytil oba dva underhooky a tady by mohl hodit. Tak, ale ne, Tomáš to přebral. Tomáš to přebral a asi dojde k přetočení. Vidíme, a leze dozad a hází hezky a leze rovnou do plného mountu. A uvidíme, jestli půjde znovu po tom ambáru, protože evidentně v tom grapplingu nějaké zkušenosti má. Ondra Pála tady sám říkal před zápasem, když hlásil borce, že 10 zápasů v grapplingu, což nějaká zkušenost je. A šahá si tam po tom ambáru, ale chytře po něm nejde hned. Alex to ví. Tak, ale teď ho tam hezky připíchnul. Ten grandem pán se rozjede. Tak a další nástup na ambar. Alex by to měl schovat za nějaké údery, protože pokud chce ukončit zápas na ambar, tak to nemůže ze startu takhle z jedničky hned zjít. Měl by si ho rozjet rukama. Tomáš. A potom zaučit. Tomáš. Ale Alex to může taky ukončit ze spoda. Nicméně Tomáš tam neustále hrozí. Pozor, zase tady pokus u Amerikánu a je dobře chycená. Tak, ano. A tady má Alex problém. Ne. Vyklouzl z toho, no samozřejmě, jak jsou bojovníci spocení. Tak... A ono i přes ty rukavice potom... Antriangle, pozor, máme tady další pokus. Ano, je tam konec. Je to konec. Klobouk dolů, Tomáš Bláha. Tomáš Bláha vítězí na Antriangle a 4 hodiny před zápasem vzal zápas, který nakonec si vyhrál. Až k vítěznému zápasu. Jo, vítězem je superhrdina, který vzal pár hodin před tímto zápasem tuto výzvu. Tomáš Bláha!